A bačí ti přečte ten úkol, co tam. Dva, jo, tak tohle zvládneš i ty. Tak. Dva pusci. A vyřeš úkol. Dva plus tři je pět. Dobře, tak Vašik si vytáhne úkol. Vydrž to níčku. Mamá, jaké z nás noty? Já znám půlovou. No začneme jakou notou? Nota je nejdřív. Celá. Půlová, čtvrtinová a osminová. No super, vidíš to, tak zvládnul si úkol. A co tam má Toníček? Toníčku, dej to Vašíkovi, Vašík to přečte. Ne, dej si ho bokem, jestli se nevytáhnul znova. Toníčku, dej to Vašíkovi a Vašík ti to přečte. Tak. Co má Vaš Toníček za úkol? Namaluj kolo. Tak Toníčku, ty budeš malovat kolo. No, tak. Tak já ti přes... Kde má takovou tu tabulku? Kde máme tu tabulku kreslící? My tři pět. Je tam? Středa, čtvrtek, pátek, sobota, neděle. Dobře, splnil si druhý úkol. Co má Vaš druhý úkol? Namaloval si kolo? Ano, ty jsi šikovná. Hele, jaké z nás... To mám dvakrát. Aha, tak to se omlouvám. Tak jiný ten. Se vyrábí sklenička. Mytám kolo. A dokázal bys ještě říct, co se... To je taky kolo, ano. A dokázal bys ještě říct, co se dělá to sklo? Z písku nebo... Ano, v tavných pecích z písku. Super, dobře. A Toníček si vyndá úkol? Toníčku, vyndej si úkol. Vyndej si úkol. A to, Kaja, Vašek, ty ho přečte. Ty neumíš číst. Ať to přečtu. Tak maminka přečte. Ne, já sám. Ty sám, jo. Dobře, tak to přečti. Pět. Pět, dobře. A teď to zkusím přečíst já, jo? Přines hrnec. Hrnec. Tak, přines hrnec, Toníku. Kde najdeš hrnec? Tamhle. Ne, kde je hrnec? Tamhle. Tak, Kaja měl za úkol namalovat pusu. Tak, ukaž, co tam namaluješ. Dobře. Dobře. A tak, a co by si našel ještě v puse? Dokázal by si říct, co v té puse máme? Zuby. A ještě? Co ještě v puse? Jazyk. Výborně. A na co nám slouží zuby? Zuby nám slouží, aby jsme mohli kousat jídlo. Mm-hmm. A jazyk, aby jsme? Mohli vidět třeba zmrzlinu. Nebo já vím, no. Aby jsme tu chuť mohli ano, a pak ještě namluvení. Bez jazyku bychom nemluvili. Jo, takže vnímáme jazykem chuť správně a současně můžeme mluvit.